jednoduchý, tady na to nezáleží. Zase krátká instruktáž. Matěj, budeš ukazovat na tvůj stavu? Tak, Karle, prosím tě, šetří se. Šetří se, jo? Tak. Jak dám, je to více šetřiliško, že můžete pracovat těma bokama, ale zase nepřehání, že na to bylo za na tu nebo tak. Tak. Pozor na vášně, vášně držte na vzdě. Pravá noha. Ťuknu, šlápnu. Leva, ťuknu, šlápnu. Pravá. Ťuknu a tou samou pravou. Zakřížím. Levou nožím přes křížení. Já se vždycky stýdím v tomhle okamžiku, je hrozně to říkat. Já to nepusím, to je takový vstupný popis. A levá, tou samou zakřížím, tam a dál. A znovu okolo ťukání. Ťuk pravou, šlápnu. Ťuk levou, šlápnu. Ťuk a ta sama jde dozadu, tam pára, tam. Nejedno přání, abychom si dali ten velkama, jo?
Káva. Izraelský tanec. Káva. Asi to trošičku připomenám zase, tak jak by dostala to do hlavy, bude nový tanze a nový figury a nový a nový a nový, tak bude dobrý to připomenout. V první části... Zase děláme slyšený důvod.